Tento rozhovor Talks by Grow with Google je s Vítkem Ješkem, iniciátorem a zakladatelem bikesharingové společnosti Rekola. Vítek mimo jiné i šéfuje vývojářské společnosti MangoWeb a byl jmenován časopisem Forbes do žebříčku 30 po 30. V průběhu rozhovoru vám Vítek například prozradí, co ho inspiruje v jeho podnikání a jak se změnil biznis podle něj ve světě digitálních technologií. Ahoj Vítku. Ahoj. Díky, že jsi nás pozval na rozhovor tady do téhle dílny Rekol. A rovnou asi můžeme začít mojí otázkou s Vídovou. Jak dlouho jste tady a jak dlouho firma Rekola funguje? Tak tady přímo v této dílně, nacházíme se v pražské dílně a v Holešovicích, tak jsme, myslím, že kolem už 2 let přibližně. Firma Rekola vznikla někde v roce 2013 a v té době tak to byla jenom taková volnočasová aktivita. Jenom tak s partou kamarádů, známých, tak jsme se dali dohromady a něco jsme začali dělat a vůbec jsme netušili, kam to může dorůst. Ani to v té době nebylo SROčko, bylo to vlastně spolek. Aha. A teprve vlastně 2-3 roky nazpátek, tak jsme to přetransformovali do SROčka. Takže máme SROčko, vedle toho pořád máme ten spolek, který dělá nějaký workshopy a takový dobrou aktivity, ale ty kola, tak ty provozuje prostě to SROčko, ta firma. Super, takže ty jsi to rozjel s kamarádama a vlastně neměl jsi nad tím předtím nějaký business plán nebo tak, bylo to jenom vesměs tvoje volnomyšlenkářská věc, no, kterou si chtěl zrealizovat? Úplně ta celá historie je taková, že já jsem potkal dva kluky ze Suchdola, který v té době dělali kola na růžovo a to je právě ta myšlenka, že vzali jen tak kola, natřili na růžovo a úplně na začátku také pustili jen tak bez ničeho jezdit po Suchdole, což jim fungovalo dobře první 2 dny. Po kterých nějaký chytrák těch 7 kol vyhodil někde ze stráně, tak oni si řekli, že to možná taky jednoduchý nebude a začali zamykat ty kola klasicky číselníkovým zámkem a měli na kartičce napsaný 7 kódů k těm 7 zámkům. Tak takhle jsem ty kluky potkal v téhle době a mně to přišlo jako super nápad a napadlo mě, jakým způsobem by se to dalo rozšířit, že by se mohla použít nějaká aplikace. A v zásadě já si myslel, že to budou dělat ty kluci. A oni říkali, jako je to super nápad, ale na nás tak je to moc velký a my si tady dál pojedeme na Suchdole a jestli to chceš dělat, tak budeme hrozně rádi. Takže jako takhle to úplně na začátku vznikl ten nápad. A měl jsi teda představu, co tě čeká, když jsi do tohohle šel? Protože ty máš ještě firmu, nebo lépe řečeno, jsi společníkem ve firmě MangoWeb, tak ta vznikla před Rekolama. Jo, je to tak. Já jsem úplně, ten můj celý příběh vlastně začíná ještě na střední škole, kdy já jsem v té době tak měl jenom sen vlastně úplně nereálnej, nebo jak jsem si říkal, v podobný procentu pravděpodobnosti, jako kdybych si dneska řekl, že se chce podívat do vesmíru. Tak ten můj tehdejší sen někdy ve třeďáku na Gimplu byl, že bych ve 30 tak chtěl založit to své první SROčko a být pan podnikatel. Jako. A v té době taky právě s nějakýma kamarádama, spolužákama jsme začali dělat webové aplikace, malinký. Postupně nám to rostlo a potom jsem šel do prváku na výšku na ČVUT a tam jsem se potkal s nějakým klukem a začali jsme se bavit a ten kluk dělal něco podobného, jmenuje se Honza Sládek a během pár měsíců na to tak jsme zakládali naše první firmu, která se právě zabývala tou tvorbou webových stránek, aplikací a nějakým způsobem prostě jsme dali dohromady kapitál. V té době bylo potřeba dát dohromady minimálně 100 000, což pro nás byly docela velký peníze, ale nějak jsme to schrastili a od té doby jsme začali podnikat. A vlastně ta firma se potom přetransformovala do té firmy MangoWeb, kde jsme potom ještě našli dalšího třetího společníka, takže teďka jsme tam 3. Takže mně se vlastně ten můj sen stal mnohem dřív, než jsem ho jakkoliv čekal. A to si myslím, že aspoň v tom mém životě je trochu si říct takovým pravidlem, že když mám takhle nějaký sen, nějakou vizi a každý den udělám něco i třeba drobunkýho pro to, aby se v tom pohnul dopředu, tak dost často se to stane mnohem dřív, než bych to jakkoliv čekal a třeba promýšlel.
Aha, tak to je hezké. A co tě teda inspirovalo, že jsi, ty jsi nebyl vlastně v žádné korporaci, říkal jsi, že jsi hnedka začal podnikat, takže to byl vždycky tvůj sen už od začátku, nebo jsi chtěl nejdřív být ve velké firmě a právě potom do té třicítky si založit SROčko? A to jako spíš bylo organicky, tak nějak jako postupně kolem mě, jako nedává mě, ani teďka, tak mě nedává úplně smysl chodit do práce, která by mě nebavila. Mm-hmm. Já si myslím, že ten náš život je příliš krátký na to, abychom dělali něco, co prostě nás nebaví. Takže vidíš, že nástupem digitálních technologií se mění i způsob podnikání? Že si myslíš, že třeba by to před pár lety ještě klidně, třeba 7 lety, 8 nešlo? Jo, myslím si, že především, aspoň v tom, co já bezprostředně vnímám, tak se to hodně umožnilo a změnilo díky příchodu mobilních telefonů, chytrých mobilních telefonů, které jsou připojené k internetu. Což je i, to vůbec byl nějaký enabler pro Recola. Bez toho by Recola, tak jak je známe, prostě nemohly fungovat. A všechny tyhle služby na téma mikromobility, to znamená to, čím se dá pohybovat po tom městě a nyní za auto. A stejně tak i ta druhá firma, ten můj nějaký okruh zájmu, tak byl, co se týče internetu, a tam je to hodně změněný tím příchodem těch mobilních telefonů, aplikací, toho, že teďka víc než polovina lidí tak se na ten web dívá skrz mobil. Takže je to najednou hodně důležitý, aby třeba ten web tak byl rychle jednoduchý, abych to na tom mobil dokázal udělat. A kde ty se vzděláváš? Nebo dejme tomu, když jsi začal i tu firmu, tak měl jsi nějaké zdroje, kde jsi vzal business plán, jak si ho připravit? Nebo právě technologie ti tím pomohly? Tak jednak mě hodně ovlivnila vůbec metodika, která se jmenuje Lean Startup, nebo konkrétně publikace Running Lean, kterou jsem si nastudoval, a Recola jsem tím potom začal nějakým způsobem připravovat a posouvat. Takže tohle z toho doporučuji každému, kdo má nějaký nápad. To znamená vlastně na začátku většinou ten člověk, stejně tak já jsem měl nějaký nápad, ale on úplně nemusí fungovat v té přesné podobě. Třeba tam něco je tam rozhodně nějaká potřeba, kterou ten nápad řeší, ale dost často, kdybych ho spustil tak, jak jsem ho měl na začátku, tak by nefungoval. Co pojetí Recola, já jsem ho chtěl spouštět pro turisty. Já jsem si myslel, že to bude ta super cílová skupina. A ukázalo se, že to pro ně v té době úplně není. Takže jsem to postupně doiteroval a vlastně spustili jsme to hodně pro studenty kolem Davidského kampusu a najednou to tam fungovalo úplně jinak. A jinak aktuálně tak hodně používám na to Twitter. A na tom Twitteru to je prostě takový, jaký se to uděláš, tam sleduješ ty lidi, kteří se pohybují v té dané problematice a je tam právě díky té technologii je možné to získat hrozně rychle. Takže třeba to, co se tady děje na tom poli mikromobility ohledně té dopravy, tak jsem už začal sledovat, když koloběžky se objevily v Santa Monice pomocí BERT. To bylo na začátku, a to bylo přibližně před rokem. Takže už v té době jsem začal třeba přemýšlet, co to znamená pro nás, jak se k tomu postavit. A ta rychlost v tom si myslím, že hodně hraje roli. A potom mám takovou všeobecnou věc, na kterou jsem přišel až relativně pozdě a pořád si s ní trochu tak jako hraju. A to je nějaká forma mentoringu. A v zásadě je to relativně jednoduchý, je to o tom, když mám, a vždycky mám nějakou potřebu, nějaký problém, něco, v čem si lámu hlavu teďka aktuálně, a co jsem dost často třeba ani předtím nedělal. Je to něco novýho, něco aktuálního, a to zamyšlení je hrozně jednoduchý, a to je tady přece na tom světě něco podobného někdo musel řešit. A není nic jednoduššího, než se toho člověka prostě zeptat. Protože jako vytáhnu na kafe a jdu si tam říct pár nějakých jako věcí, ale ty benefity jsou tam opravdu velký, ty dárky, které se z toho dají střebat. Takže toho se určitě doporučuju každému. Je skvělý, že to říkáš o tom mentoringu a o inspiraci, protože i vlastně na webové stránce Grow with Google, kterou máte dole pod videem, tak můžete najít plno užitečných odkazů a dokonce se i proklikat na například program od Google, Google Launchpad, kde mimo jiné právě je to i dvorozné od toho mentoringu, že se potkáte s různými osobnostmi z podnikání a ty vás můžou nasměrovat třeba někam dál.
Vítko, já se tě zeptám, ty máš takhle, jak povídáš, tak je vidět, že máš podnikatelského ducha v sobě, že už na střední škole si přemýšlel o podnikání a o tom, že budeš mít svoji firmu. Myslíš si, že se s tím člověk musí narodit, nebo se to dá naučit? Myslím si, že určitě jsem se s tím podle mě nenarodil. Mm-hmm. A myslím si, že to je výchovou. Hodně bych řekl, že to je ohledně práce s chybou. Mm-hmm. Protože podnikání, aspoň já to tak mám spojený, tak je nějakým způsobem validace, zjišťování nějakých rizik. Do některých rizik tak se prostě pustit. Ale já tu chybu vnímám, že to je něco svým způsobem skvělýho, že mě to spoustu věcí naučí, řekne mě to. Mm-hmm. Většinou mě to řekne kudy ne. Ano. ale i to je hrozně důležitá zpětná vazba a nemusím tu chybu třeba opakovat, nebo ji nemusím opakovat několikrát. A myslím si, že je opravdu hrozně důležitý. A ten lean třeba, tak mm-hmm. je k tomu hodně navázaný. Ten lean je kontrolovaná chyba. On vlastně pracuje s nějakýma experimentama a to jsou nějaká hypotéza, že se ten svět kolem mě bude nějak chovat, nějak fungovat, že tady něco nějak je a já se na to udělám nějaký experiment, který to zjistí ideálně v malém. To znamená, ať už pustím nějakou službu v malém, nebo i třeba se dělají takzvaný smoke test. To znamená, že já třeba na webu tak udělám nějakou webovou stránku o nějaký službě, kterou vlastně chci udělat, ale tu samotnou službu neudělám. Takže třeba kdyby dělal Facebook, když tam jako nevím kdo, jak by to bylo úspěšný, tak bych mohl udělat nějakou stránku, která by byla nějakou registrační stránkou a popisovala by tam, co ten Facebook vlastně je a ty lidi by se tam mohli teda jako kdyby zaregistrovat, ale potom by jim to řeklo, hele, ještě to jako nemáme, ale hrozně děkujeme za ten zájem. A díky tomu tak se může hrozně jednoduše zjistit ten zájem ještě předtím, než do toho dám ten svůj čas. A tohle je taky vlastně nějaká práce s tou chybou, protože to mohla být chyba, že vůbec jako bych ten Facebook chtěl udělat, že se celý tenhle ten záměr dává nějaký A to děláš způsob. Při každém svém produktu nebo vývoji? Jo, my ty experimenty děláme v rámci Rekol soustavně v různých městech. Aha. A ještě v rámci té celé, my tomu říkáme federace. Takže máme různý, třeba teďka tak jsme dělali experiment, že jsme pro předplatitele tak dali druhý kolo zdarma, například první, co mě teďka napadá. A měřili jsme si, jestli ty lidi v tom uvidějí tu hodnotu a jestli si třeba budou víc kupovat předplatného nebo budou víc jako jezdit a teďka máme z toho nějaký přínosy a nějaký náklady. A teďka měli jsme nějakou hypotézu, jak to dopadne předtím, proč jsme to dělali. A teďka máme z toho nějaký výsledky, nebo my budeme mít. A na základě toho tak si právě můžeme říct, dobře, takže budeme to úplně celý měnit. Ta naše hypotéza byla mylná. A nebo to budeme třeba škálovat. Jo? A takovéhle věci my máme celou řadu. Pouštěli jsme skateboardy. A na začátku se hodně rozbíjeli, takže jsme iterovali. Než jsme, pustili jsme jich na začátku 6. A během první noci 3 z nich se úplně ukradli. Takže jsme udělali jako nějakou iteraci, postupně jsme s tím jako zkoušeli a teďka právě řešíme. Budeme to škálovat, už je to jako na to připravený, budeme to dostat do dalších těch měst, nebo ne a budeme se věnovat úplně něčemu jinému. Takže na začátku to podle mě ani tak často není o tom nápadu, jako to je super nápad, pojďme dělat skateboardy, ale je to o tom to vyzkoušet, vlastně vymyslet to, jak to vyzkoušet. Měříku? Jak to vyzkoušet v co jako nejjednodušším modelu a poučit se z toho, udělat tu chybu nebo tu chybu neudělat a postupně v tom iterovat do toho, co opravdu funguje. Co je teďka pro tebe největší výzvou? Je to vlastně ten export nebo ten růst, ať už navenek, tak vlastně ono to obsahuje hodně to, že máš čím dál tím víc lidí a musíš je řídit nějak. Ano, no, my se snažíme ty lidi moc jako neřídit, protože jsou to dost často dospělí lidi. Jsou dostatečně svobodní a spíše to o tom dávat nějaký mantinely a dávat tu pochodeň a říct se jako tak tady pojďme a vlastně tak nějak se to jako potom hodně může dělat samo. Nebo to je aspoň něco, s čím si tady hrajeme a samozřejmě je to vždycky nějaká svoboda a zodpovědnost a není to samo sebou a musí se s tím nějakým způsobem pracovat. Já se domnívám, že tu největší sílu
tak mají všichni lidi, kteří jsou v tom denním kontaktu s tou prací. Mm-hmm. U nás tak to jsou kluci, kteří jezdí každý den do ulice a servisují ty kola. Jsou to lidi, kteří máme na customer care, kteří volají denně s našimi uživatelema, kteří s nimi řeší ty problémy. A teďka je spoustu takových jako drobností, které my tam můžeme vychytat a vlastně nejlépe můžou vychytat oni. Ano. Protože oni prostě vědí, co se tam děje. Takže ta moje role je spíš nastavit takový prostředí, aby to oni mohli vychytat, abychom se mohli zkoušet nový způsoby, jak to děláme, abychom v tom postupně mohli růst a díky tomu tak mohli vůbec zvládnout takovýhle nárůst. Ty mi teďka nahráváš na moji otázku, co si myslíš tedy, jaké měkké dovednosti jako podnikatel, vlastník firmy, spoluvlastník, tak by měl člověk mít? Vlastně, když chce podnikat. To je možná asi jako dobrý. Bejt otevřený k tomu, co se děje jako možná jednak v mý hlavě, ale co se děje mimo moji hlavu. Mm-hmm. Bejt otevřený k tomu trhu, bejt otevřený k tomu, co ty lidi... Dostan často mají různý lidi různý nápady a říkají si, to je skvělý, prostě já tady udělám tohle a všichni to budou chtít. Ale potom třeba zjistějí, a buď to zjistějí na začátku jednoduše, anebo to zjistějí až potom, co udělají to dané řešení. Tak to zjistíš složitě, protože jim to někdo třeba nezačne kupovat. Zjistí, že to tam prostě není. A myslím si, že a to je, ono to zní jednoduše, ale je to jako brutálně složitý. Mm-hmm. Nelpět na tom, že já jsem tady něco vymyslel a tak to tak musí fungovat a těm lidem to jako musím vnutit. Protože podle mě tam, kde to podnikání nejlíp funguje, když je, a to je zase zlý, je tady nějaká potřeba, nebo v angličtině se tomu říká problém, a já na to mám nějaké řešení. A to řešení, pokud bude lepší než to existující řešení, tak já vlastně ani to nemusím těm lidem cpát. Protože ty lidi mě utrhají ruce, protože oni to teďka jako se snaží nějak vyřešit. A díky těm technologiím, tak my tu práci, i kdybychom nechtěli, tak my ji máme v kapse. A máme ji v kapse, když jdeme domů. A máme ji vedle postele, když jdeme spát a když stáváme. A naučit se nějakou jako tu hygienu vlastně té elektroniky, jak s tím pracovat, ať už necháváte mobil třeba někde jinde a aby první věc prostě na to šáhnu ráno a nebyl mobil a třeba byl přítel, jo. To jako má prostě jako svý, ale jako je to neintuitivní, bych řekl. Jako intuitivní je mít třeba alarm na mobilu a tím pádem jako první šáhnu na mobil a už jsem lapený a už vidím, co tam kdo píše, jo, a je to úplně jiný ráno, než když se prostě třeba zbudím nějak jinak a dám se jako příjemnou snídaní a vlastně najednou vstupu do toho dne už nějakým způsobem navázaný. A já se zeptám, co bys poradil našim divákům, kdyby se rozhodli podnikat, tak co by byly takový ty nějaký základní věci a rady od tebe? Já si myslím, že první v řadě nebát se to začít. Ve startupech se říká, tuším, že 9 z 10 prostě nevyjde. Mm-hmm. A úplně to samé se dělo nám před reklamama, tak jsme zkoušeli různý, tuším, dva produkty, které jsme vytvořili a potom jsme právě zjistili, že to nikdo třeba nechce, nebo že jsme to nevytvořili dobře. A myslím si, že to je nějaká dovednost, schopnost, to podnikání. A vlastně nejlíp se to fakt zkouší tím, že se to prostě zkouší. Mm-hmm. A to mě dalo nakonec mnohem víc než škola. Prostě to, že jsem to začal dělat a začal jsem se postupně učit a najednou jasně něco nevíde, něco vyjde. A myslím si, že začít jako mladý kluk, holka, tak je to nejlepší, co se dá udělat, protože to riziko, že to nevíde, tak vlastně tam pořád je, ale ten dopad tak je tam relativně malej. Mm-hmm. Mě rodiče podle mě udělali tu největší službu, že mě právě říkali na začátku podnikání, hele, klidně podnikej, protože když to nevíde, tak u nás máš vždycky pokoj, vždycky ti dáme najíst, vždycky ti dáme napít, vždycky se budeš někam vrátit. Takže já jsem jako, jasně, to riziko je tam vždycky, ale ten dopad toho, když to nevíde, tak vlastně nebyl skoro žádný. Jak bych to zkusil třeba znova, nebo bych to zkusil s něčím jiným. Mm-hmm. Takže to si myslím, že je úplně alfa mega. Prostě zkoušejte to, jděte do toho, iterujte a vyrobte skvělý věci. Těším se na to. Super, tak já ti moc děkuju. Určitě se inspirujte i na Grow with Google, webových stránkách, který máte dole pod videem. Sledujte i naše nějaké další videa.
a odebírejte kanál a já ti moc děkuju, Vítku, za tvůj čas a uvidíme se, doufám, někdy brzy. Děkuju za pozvání.